Dobrý den, vítám všechny naše posluchače u 6. epizody Bolkacastu. Dneska tady máme krátký úvod a po tom úvodu už bude následovat první rozhovor s naším prvním hostem, tak se nechte překvapit a dívejte se až do konce. Já už tady vítám Kubu Hladíka, ahoj Kubo. Ahoj Honzo, ahoj všem. Tak co jsi připravil na úvod našeho 6. dílu? Na úvod musíme zmínit našeho talentovaného tenistu Jirku Lehečku, vlastně boleslavský rodák, který jsme tady zmiňovali už v minulých týdnech. Po slušných výsledkách na Challengeru přesedl se zpátky na nižší úroveň na turnaj ITF, tentokrát to bylo v Praze minulý týden, kde v prvním kole dostal zkušeného Nora Durasoviče, kterého celkem v klidu přejel 6-3, 6-3. Druhý zápas ve druhém kole dostal mladého, myslím, že je stejně starý jako Jirka, mladého nizozemce De Jonga, který zase výsledek vypadá celkem v klidu 6-4, 6-4, ale to si myslím, že je dobrý skal, protože ten mladý nizozemec už má pár slušných zářezů na challengerech na vyšší úrovni. Takže to si myslím, že by Jirku mohl dál posunout, protože fakt super výsledek. No a ve čtvrtfinále pak dostal Francouze Guinarda, který, jak se potom později ukázalo, tak vyhrál celý turnaj, takže vypadl vlastně až ve čtvrtfinále s celkovým vítězem. A nedal mu to zadarmo, první set vyhrál 7-6 tiebreaku, pak bohužel si to Francouz pohlídal a vyhrál 4-6, 3-6 a jak říkám, potom na konci si došel pro celkový triumf na turnaj. Každopádně gratulujem, dobrý výsledek a jen tak dál. Je to tak, gratulujem, budeme určitě sledovat dál Jirku. A já tady mám cyklistiku, protože o víkendu se jely cyklistické závody. Mám tady závod Táborské okruhy, což je silniční závod, kde se mezi kadetkami na 15. místě umístila naše Tereza Cibulková a na 22. Černá Karolína. A potom tam máme v kadetech Kubu Jakuba na 27. místě. A mezi muži byl 42. Jakub Říman, takže určitě budeme sledovat i naše cyklisty, kteří pak v dalších dnech jeli Vožické okruhy, kde máme kadetku Vandu Dlaskou, která skončila na 8. místě, což si myslím, že je super takhle. A také tam byla Červená Karolína, která byla 32. a 19. byla Cibulková, takže určitě zase mají holky na čem pracovat a myslím si, že to umístění do té top 20 je super. No a jel se taky Škoda Cup, kde jsme měli Jakuba Římana zase, ten byl 26. a náš druhý reprezentant, kterého už jsme tady zmiňovali, což je Vladislav Horulko, tak ten nesplnil časový limit, takže nebyl klasifikován. Takže to je jenom k cyklistice a pojďme zase o kus dál. Pojďme dál. Vzhledem tomu, že hokejisté jsou na dovolený, fotbalisté odpočívají před superfinále, tak jediné, co se nám hrálo a co nám zbývá, tak je fotbal, kdy vlastně včera přijela pražská Sparta, druhý celek tabulky. No a chci začít. Máš tam nějaké poznámky? Nebo asi můžeš začít, já to pak asi nějak doplním nebo uzavřu, uvidíme. Okay, tak sestava, vrátili jsme se k sestavě na 4 obránce. Vlastně po těch dvou zápasech, kdy se nám dařilo hlavně i výsledkově, tak jsme hráli na 3. Jsme se vrátili na 4. Po menší pauze tam nastoupil na levém backu Preissler. Místo zraněného Ladry potom nastoupil Skalák od základu, taky dlouho nehrál od základu. Kvůli hostování nemohl nastoupil Vašek Drcha, který teďka měl výbornou formu. A na lavice jsme měli opět Atájeva, byl tam mladý Krobot, malý Dufek. Čekal jsem, že tam potom na konci dáme, nedali jsme, nevadí. Každopádně můžeme asi začít k tomu hodnocení toho zápasu. V 10. minutě myslím si, že naše velká chyba na levé straně, kdy jsme tam nechali úplně volného Carlsona, vlastně Hložek tam dával dobrou přidávku. No a Carlson, tam si myslím, že trošku možná Honza Šeda to trošku podcenil, nejdřív tam na něj vyběh, pak se stáhnul, tím pádem umožnil Carlsonovi hrát pod sebe Wiesnerovi, který už měl lehkou pozici. Takže to byl takový nešťastný úvod Wiesnera, tam mimochodem myslím, že Preissler neuhlídal ten náběh. Každopádně za dvě minuty krásný zpracování zvrhalý přihrávky,
když Škoda si to prsama hodil do běhu a běžel vlastně sám na bránu, kdy nekompromisní střelou nedal Nitovi šanci. Co mě tam na tom překvapilo, tak David Hansko, který určitě nějaký ten pár, no určitě nějaký ten 1000 milionů bere měsíčně, tak mu nestačil. Mně přišlo, jak když se rozebíhá tank, jako to byla frekvence nohou tady v nějakém okresním převodu. Viděl jsem taky tak. A nebo je Michal Škoda tak rychlej, no? Nebo je Michal Škoda tak rychlej, no? Ale jako na takhle kvalitního stopera ze Sparty bych řekl, že by měl ty nohy rozpochorovat trošku rychlej. Každopádně super go. A za nějakých 10-15 minut jsem se tady radoval jako blázen, kdy Mára tam úplně totálně zesměšnil, kapitána Sparty dočkal. Udělal si tam s ním dobrý jedrací kalendář, dočkal tam, zůstal na kolenou vyset a prostě masakry. A bohužel se pak ukázalo asi VAR, že Michal Škoda stál v době střely v offsideu a vlastně clonil brankáře Sparty ve výhledu. Si myslím, jakoby na jednu stranu jo, na druhou stranu je takový nešťastný pravidlo. Jako krásná střela, kdy Mára to vlastně poslal z velkého vápra na protější tyč nebo na další tyč. Fakt super akce a pak jsme se dozvěděli, že gol neplatí, protože tam Michal Škoda, který se balon vůbec nedot, tak gol nebyl vzdaný. Jak vidíš tohleto pravidlo? Já si myslím, že tady zakročil VAR, rozhodčí si to obhájí, ale myslím si, že k tomu vůbec nemělo k tomu vůbec dojít, k tomuhle tomu rozhodování, protože Nica moc dobře viděl a spíš bych řekl, že mu tam clonil jeho hráč, jeho obránce. A jako jestli takhle bude zase VAR vstupovat, a já jsem byl na začátku zastáncem VARu a říkal jsem si, jo, pomůže to prostě, už tam nebudou nějaký jako vyloženě podvody u rozhodčích a podobně, tak bohužel jako poslední dobou tomu už nepřicházím na chuť, tomu VAR. A je to i v tom hokeji, bavili jsme se tady o tom v playoff, tak to video spíš škodí, než že by pomáhalo teďka v posledních měsících třeba. A tohle to si myslím, že mohl být, nebo měl být regulární gól a bohužel je to takový to, že rozhodčí si to obhájí, ale myslím si, že k tomu vůbec nemělo dojít. Je to taky, říkáš, on si to zase obhájí, no, to jsme tady taky řešili několikrát. Bohužel to tak je, ale to pravidlo je jako napsané podle mě špatně, protože, jak říkáš, Nita to viděl, bylo to z velký dálky. Musel to vidět od začátku a prostě ta střela byla výborná, to bylo nechytatelná střela v tu chvíli. A Michal Škoda tam lehce uhnul, ani to nebylo tak, jako by se úplně sklonil a šlo to přes něj, ale jenom lehce se vyhnul. A na to to nemělo podle mě žádný vliv, ale bohužel pravidla jsou takový a bylo to odpískaný. No každopádně nás to vytrestalo a potom v 40. minutě Karlsson z otočky ve vápně zvýšil na 2-1, nebo respektive šli do vedení Spartani znova. Tam si myslím, že bylo možná trošku špatný postavení opět Preislera, kdy on ho stínoval z boku a já si myslím, nebo co víme už i z hokeje, že obranný hráč musí být mezi míčem a bránou. Ne ho nikdy stínovat z boku. Že? Tam se potom stalo to, že Karlsson se otočil a měl to docela jednoduchou pozici. Takže to. A my jsme stihli teda ještě před poločasem srovnat na 2-2, kdy po dlouhý době dobře kopnutým rohu zmrhala. Na přední tyči byl úplně volný Škoda a ten teďka má formu a vyrovnal na 2-2. Takže důležitý gol před poločasem. Tam to bylo hodně otevřený ještě do druhého poločasu. Ale jako dobrý poločas. Hodně dobře se na to koukal. Myslím si, že diváky to bavilo. Diváků tam bylo, nevím, jestli jsi viděl nějakou cifru. Necelých 300 snad jenom. 300 jenom, ale ono jako bylo to slyšet i v té televizi. Takže já si myslím, že těm fotbalistům to dost pomohlo. To je přece něco jiného. Jo, já souhlasím s tebou. Já bych chtěl říct, že tady to možná rozhodlo zápas, nebo minimálně tomu dalo ten ráz to, že my místo, aby jsme vedli 2-1, tak jsme prohrávali 1-2. A bohužel, protože ten gól, já nevím, co by tam Škoda musel udělat, asi si lehnout na zem, nebo nevím, jo, tam prostě, jak ten hráč měl uhnout víc, aby tomu nebránil. Nechtěl ani aktivně zasahovat do toho balónu, takže tohle to asi možná rozhodlo, ale samozřejmě bylo super, že Boleslav vždycky dotáhla a tam ještě hnedka první šanci měla Boleslav, kdy Klíma vystih vlastně Nicovou přihrávku a bohužel, jako on s tím nemohl nic dělat, on tam jenom dobře dal nohu a centimetry chyběly k tomu, aby z toho byla větší šance než jenom ta tyčka, ale myslím si, že
Boleslav hrála odvážně a ten poločas skončil zaslouženě 2-2 a měl skončit i ten druhý zaslouženě remízou, bohužel to nebylo, tak jestli můžeš pokračovat v tom hodnocení zase. Tam ještě asi musím říct, že těsně před poločasem měl už nastavení, že ještě on zašedal i tak super zákrok po přímáku Carlsona, kdy to tam šlo na rohu, nahoru do rohu a on to vytáhl. Takže to, a, no ale jak říkáš, my jsme měli výst a mohlo to vypadat jinak, ale jsme vedli v tom zápase. Ve 48. krásný náběh zvrhala, ale ještě hezčí přihrávku Máry Matějovský přes půl hřiště, kdy ho našel opět nevídanou přihrávkou. A zmrhal do Jakličku Nicovi a pak se štěstím vlastně propasíval přes dva bránící hráče do brány. Takže my jsme ve 48. minutě vedli 3-2. Tak už jsem si říkal, že by to mohlo být dobrý, že by to mohli trošku otevřít a mohli bychom tam z protiútoku něco sypnout. No ale klasická naše bolest, 56. minutě Hranskou penalta. Ten zákrok byl takovej, nevím, jestli tu máš nějaký názor. Já si myslím, že Wiesner padal dřív, než měl a dřív, než vůbec jako chtěl spadnout, že ten věděl, že půjde do vápna a spadne. Takový to klasický český, zase můžem říkat, rozhodčí si to obhájí. A co mě tady jako zarazilo, že se nešel podívat na VAR. To je prostě, ta bolest toho VARu je to, že někdy jo a někdy ne. A ani se to nekomunikuje tak, jak se to komunikuje v Anglii, aspoň na těch obrazovkách a podobně. Tak my nevíme, jaká, jestli vůbec proběhla komunikace mezi rozhodčíma, neproběhla. A zase je to moment, který ten zápas ovlivnil a hrubě ovlivnil, protože ať se budeme bavit o neuznaném gólu, tak se budeme bavit o penaltě, která v podstatě asi bejt neměla, nevím. Já jsem z těch záběrů neviděl žádný prokazatelný jako kontakt, který by Wiesnera poslal k zemi. Jo. Tak jak padal, tak nevím. No. Jako jestli to někdo viděl jinak, tak asi jo, ale já jsem to viděl takhle. Já samozřejmě hovořím jako fanoušek Boleslavy, ale myslím si, že ta penalta nebyla taková. Jo, je to jak říkáš, ale se to zase asi obhájí. Každopádně bychom asi byli víc v klidu, kdyby se na ten VAR šel podívat. My jsme to viděli v té televizi, ten záběr, že fakt on se na to dívá, že to posoudil, že si řekl, jo, fakt tam nějaký kontakt byl. No, takhle to je takový zase, že mu doslouchá, tak někdo řekl, hele, písní to, protože Sparta to potřebuje. Třeba, nevíme. Takže to 3-3 stav samozřejmě Hansko proměnil a tak jsem si zase říkal, jestli třeba neodskočíme my, zase na druhou stranu, že by se to přelivalo. No neodskočili jsme, odskočila Sparta, Hansko druhým gólem po rohu hlavou byl volný a myslím, že Šimek ho tam neudělal. Takže vedli. No pak jsme tlačili a v 91. minutě se zase u mě stalo něco nepochopitelného. To je podle mě taky špatně v mých pravidlech. Byl faul, pod nás faul na půlce, tam myslím, že Radim Řezník se tam rozčiloval, sezval tam Božka nebo někoho takového, no ale nikdo nebyl koncentrovaný a Sparta, ačkoliv rozhodčí písknul, tak Sparta rozehrála rychlej míč na Polidara, který běžel naprosto sám, od půlky sám na bránu a zakončil. Takže 5-3 pro Spartu a jak vidíš tenhle ten moment? No, je to paradoxně zbraň Boleslavy, kterou využívala v tom zápase, kdy se snažila rychle rozehrávat nějaký tyhle ty standardky, krátké přerušení, tak se to snažili rychle rozehrávat. Co je tady na tom zarážející, takže rozhodčí se šel podívat na Hloška, jestli je v pohodě, takže ta hra plynula i za jeho zády a zároveň tam ta rozehrávka Sparty nebyla z místa toho přestupku. Jo, takže já jsem tam ještě myslel, že původně byl offside, že to Polidár nestihl s půlkou, ale ono tam nešlo o půlku, protože tam Dancák ještě byl vzadu, takže se tam jakoby zapomněl. Takže z offsideu určitě jako nic. Ale tadyhle z toho místa přestupku, nevím, no, je to zvláštní, možná tam určitě, nebo určitě tam měl stát hráč Boleslavy před tím balónem, jako to dělají všude, ale jako pokud to bylo z jiného místa, tak asi neměli ani ambice jako přerušovat tu hru, když viděli ještě, že rozhodčí to rekontrolovat. Tady je možný, že rozhodčí se prostě lék, viděl, že už je to gól a byl by za blbce nebo prostě šel by proti Spartě. Nevěřil si na to odvolat ten gól, odvolat tu akci tím, že by do toho stoupil a řekl ne, budeme rozehrát z místa přestupku. A k tomu se jako potom asi dostaneme, ale podle mě jako sudí Ginzel je dlouhodobě asi jako v mých očích asi jeden z nejslabších rozhodčích, který vypadá, je to chlapek hora, ještě plešatej, ale prostě nemá ten respekt na tom hřišti a přijde mi, že si nevěří v určitých chvílích, tak mu ten zápas uteče pod rukama. No. Ale můžeme zpátky k hodnocení zápasu.
Jo, takže nešťastný moment, Sparta odskočila na 5-3-91, tak to jsem si říkal, že je hotovo. No teda skoro hotovo bylo, tam potom už jsme to jenom korigovali, 94. Lukáš Budinský krásnýma nůžkama vápně propálil něco. Lukáš si to zaslouží za to, jak maká, bojuje, chodí tam na posledních pár minut, takže a navíc chodí tam na pár minut, ale furt je gólový. On se do těch šancí dostává, myslím, že pár zápasů zpátky měl tyčku někdy před koncem nastavení. Takže jo, zaslouží si to pěkný gól. A bohužel se teďka ukázalo, nebo ukázalo se včera, že ten sporný gól v té 91. byl vítězný. No. Že ono, kdyby to bylo 5-3, tak si řekne, no tak se stalo, ale teďka nás to trošku mrzí, protože to bylo rozdílový gól. Je to tak a hlavně tady nejde jako nic vytknout. My tady Boleslav kritizujeme, na každém zápase něco najdeme, ale tady je prostě potřeba jim pochválit za ten výkon, co předvedli. I když Sparta není v takové formě asi, jaký by měla být, tak pořád je to Sparta, pořád tam má kvalitní hráče, ten rozpočet je několikanásobně větší než v Boleslavi. A myslím si, že Boleslav na to, jakou má sezónu, tak odvedla opravdu, nebo předvedla skvělý výkon. A člověk by řekl, že nemůže být na těch místech, na kterých se nachází v tabulce. A je to škoda. Někde jsem četl, že to byla reklama na fotbal, ten zápas. S tím souhlasím, bohužel. To byla reklama jak v pozitivním slova smyslu, jakože ten fotbal byl skvělej, přelívalo se to, byly tam góly, emoce, zajímavé situace, tak i reklama v tom špatném slova smyslu v tom, že prostě slabý rozhodčí, který ovlivnil nějakýma vstupama nebo nevstupama utkání a spíš, než by se hovořilo o tom zápase, o kterém se samozřejmě hovoří, tak se tam musí dodávat to, ale tady byly nějaký sporné situace a to si myslím, že je škoda. Protože ty jsi zmiňoval, že u prvního gólu třeba zaváhal Šeda, ale potom vytáhl 2-3 super zákroky, takže zase tomu hráči nemůžeš nic vytknout. To samý Jirka Klíma, který tam běžel sám na bránu, ale zároveň vybojoval a taky vytvořil pár šancí. Jo. To jsou prostě, tam každý hráč měl nějaký silný, slabý momenty, není jim co vytknout, ale pak jim musíš prostě říct, hoši, sorry, nevyšlo to a nevyšlo to z toho důvodu, protože možná tohle, kdyby tamhle to, já vím, že se na to nehraje, ale prostě ta nějaká pachuť nebo ten dodatek k tomu výsledku tam prostě momentálně ještě je a to je za mě škoda. Jo, určitě, bylo to fakt super fotbal, dobře se na to koukalo, hůř asi trenéru, Bobom teda, který tam asi měli možná nějaký zástavy srdce a tak, ale super, akorát si myslím, že minimálně ten bod, že jsme mohli udělat, že ten tomu chybí, jo. Teďka přece jenom jo, řekneš si dobrý výkon, koukalo se na to dobře, ale co z toho, no, nemáme ani bod. Navíc si myslím, že asi oba ty trenéři budou mít velký výtky k obraně. Jako, jo, je to Sparta, ale dostat doma 4 góly je hodně. Navíc jsme tady minule chválili tu obranu, že začala fungovat, ale ona hrála ve třech, tentokrát tam byl čtvrtý a nějak nám to asi úplně sedlo. A ne, tak Sparta samozřejmě má kvalitní, hlavně tu zálohu, ten Juliš je takový vyschlej, vyschlej, ale ta záloha je výborná teďka, takže jo, berem to a navíc nám nic nejde. Teďka už říkám, čekal bych možná ten příští zápas, že už tam zkusíme nějaký mladý, a tam byl ten Krobo, Dufek, tyhle ty dobrány bych zkusil Mikulce a trošku bych to, nechal bych je obouchat trošku. Jo, souhlasím, já jsem čekal, jestli tam nepůjdou, ale zase tenhle ten zápas byl takový, že není čas, nebo nebyl prostor na testování a co mě překvapilo, bylo střídání, kdy Boleslav střídala jenom dvakrát a až v 80. minutě, ale zase ten zápas byl takový, že asi do toho trenér nechtěl vstupovat, protože to bylo tak rozlítaný a tak, že jsi nevěděl, kdo dá gól, že prostě tam vypíchnout ten moment, kdy tam dá toho hráče oživit tu hru, tam asi nebylo, ani to moc nepotřeboval. A takže tam šel Malinský, šel tam Lukáš Budínský, který dal nakonec gól, tam Malinský mohl dát taky gól, tam po chybě Pavelky, tam taky běžel skoro sám na branku. A jako musím říct, že fakt i Jirka Skala, který se do toho nemůže nějak furt ještě dostat, tak i teďka předved prostě solidní výkon a Jarda Zmrhal, kterýho jsme tady taky kritizovali, tak teď už se dostává do té provozní teploty a vypadá, že už je přínosem pro ten tým, takže tohle to jsou určitě pozitiva. Myslím si, že ten zápas bych uzavřel prostě pozitivním hodnocením a pozitivníma jako vzpomínkama, i když ten prostě ta pachuť nebo nějaký ten ocásek na konci tam bude. No. Určitě, určitě, ale super výkon a děkujem za pěknou podívanou. Přesně tak. Já ještě teďka, než půjdem na poslední téma našeho, tak zmíním dvě věci. První je, že
od pondělí 17.5. jsou otevřený fitness centra, takže kdo jste se těšili, tak můžete vyrazit si zacvičit už konečně s pořádnýma činkama. A druhá věc je, že pokud nás ještě nesledujete na sociálních sítích, tak byste nás měli začít sledovat, protože až po rozhovoru tam bude určitý bonus, tak se máte na co těšit. Takže to je jenom takovýhle dvě rychlé věci a pojďme na poslední téma, kterým se dostaneme i k našemu hostovi, a to je český národní tým reprezentace ledního hokeje. Tak Kubo, Češi vyhráli český hokejový hry, tak co k tomu řekneme? No tak asi musíme pochválit, protože já jsem viděl jenom teda vždycky útržky těch zápasů, neviděl jsem to celý, protože se to vždycky nějak krylo. Každopádně po dlouhý době si myslím, že fakt super i výkon, nejen výsledkově, kde jsme třeba teďka 4-0 smázli Rusy, ale fakt jako i super výkon, bylo to koukatelný, jsme ty týmy přehrávali, já nepamatuju, kde jsme Finsko, Švédsko, Rusko přehrávali, že jsme je motali, oni nevěděli, kde jsou a chodili zamotali na střídačku, jo. Takže fakt super výkon a já jsem jenom natěšený na mistrovství světa, kde to vlastně ještě doplní Vrána, Chytil a spol. Takže jsem velkým očekávání. Já taky, jak ty jsi říkal, i skvělý výkon, nejenom výsledky, skvělý výkon. Já jsem viděl celý zápas proti Rusku, jinak útržky a ten zápas s Ruskem, takhle si nepamatuju, buď marný Rusko, nebo dobrý Česko, takže jsem zvědavý, jestli to teďka Češi potvrdí i na mistrovství světa. Ty jsi zmínil nějaký hráče z NHL. Já tady ještě mám vypsáno, že to bylo druhé místo v Euro Hockey Tour, nám tenhle ten turnaj taky přines, takže což je úspěch celé té před mistrovství světa sezóny a 9 zápasů v řadě český tým už neprohrál. Má tam jednu remízu se Švédskem, takže určitě ty výsledky jsou dobrý. Doufám, že samozřejmě asi budou muset někdy prohrát, určitě to bude asi na mistrovství světa teďka, ale doufám, že ne v těch důležitých zápasech, jako je čtvrtfinále, semifinále a tak podobně. Takže určitě se na to těšíme. Překvapilo tě něco v nominaci na mistrovství světa? Překvapení tam bylo, tam si myslím, hodně jsem byl překvapený, že byl vyhozen nebo musel opustit tým Michal Jordán, který vlastně letos dělal kapitána v Chabarovsku a myslím si, že i ty poslední akce, ty poslední mistrovství jako odjel, že byl teďka standardním členem reprezentace. To mě hodně překvapilo. A jinak se to asi tak nějak čekalo. Možná ten, zmíně se spekulovalo o tom Červenkovi. Já vím, že Filipe Šán to má asi postavený na bruclení, na takový tý dravosti a to, ale zároveň tam potřebuješ mít někoho, kdo ti to vymyslí, že ti trošku zpomalí tu hru, jako třeba v Bostonu to dělá David Krejčí. Trošku ti to zpomalí, dá nějakou tu myšlenku, přidávku. Možná tam máme jeho mladší verzi Kováře, možná, že to je tak braný, že už prostě jednoho takového tam máme. Tak možná jo, možná už prostě ozvonilo. Jinak asi za mě OK. Brána byla asi tak nějak jasná, tím, že z NHL nikdo nepřijede. Obrana asi taky, tam jako zatím teďka moc nemáme, kde jde šáhnout. A útok, tam třeba i překvapení, i ten flex s tím Adamem Musilem, že se tam udrželi, ale on zase potřebuje do čtvrtý lény mít nějakýho bojovníka, nějaký někdo do toho jezdí, no. Takže jo, je to dobře poskládaný, myslím si, že by to mohlo mít z toho cen. Já souhlasím, taky jsem tady měl napsaný toho Michala Jordána, který odešel už dřív, než před tím finálním katem. Co by bylo hodně zajímavé, kdyby přijeli Davidové z Bostonu, pokud by vypadli s Washingtonem, to by bylo hodně, hodně zajímavé, protože Pastrňák ani Krejčí dlouho teďka tím, že Boston postupoval, nehráli na mistrovství světa a myslím si, že vidět Davida Pastrňáka na tom širším hřišti by bylo úplně jako super. Že ten, co si dovede, jako dokáže udělat i na tom malém, tak by to bylo super pro český fanoušky. Překvapení jediný, mě ten Flek ani moc nepřekvapil, protože to je přesně hráč, který ho můžeš dát kamkoliv a on to odlítá, je rychlostně dobře vybavený, takže to mě ani moc nepřekvapilo. Ale co mě překvapilo, tak je Adam a David Musilové, kteří se tam propracovali. Když teďka ty jsi říkal o tom Adamovi Musilovi, on je taky takový důrazný, rychlej, takže do čtvrtý liny, ale obránce David Musil. Nejsem super jistý. Právě já naopak souhlasím, protože já Davida sleduju i díky našemu kamarádovi, tak ho sleduju hodně a mě se v tom říci hrozně líbí. Jako je to takový ten poctivý back, takový ten obranář, pes, na kterýho bych prostě v životě nechtěl hrát, protože podle mě si vůbec nemůže zarávky. Když jdeš proti němu, on je silovej a on je fakt jako nepříjemný. Jasně, on
není žádný střelec, že by měl režírovat přesilovky, ale já si myslím, že tam patří, že tam fakt jako si to poctivou prací vybojoval. Jo, já ho beru jako ochránce týmu, protože proti Rusku se ukázalo, že tam už nějaký potyčky byly, tak si myslím, že na takovýhle věci on bude úplně ideální a hlavně, jak ty říkáš, že to pes obranář, takže tam občas někoho v rohu trošku semele, a aby si musel dvě střídání odpočinout ten hráč, takže tak. Více o tomhle tématu národního týmu už asi v našem rozhovoru, který byl hodinovej, zajímavý, a myslím, že si to užijete i vy, takže připomínám, odebírejte nás a sledujte naše sociální sítě, kde bude i jeden kratší bonus k rozhovoru. Přesně tak, máte se na to těšit, protože jsme se slovně opravdu vyštělili. Tak jo, mějte se hezky a přejem příjemný poslech rozhovoru. Naschánou. Mějte se, naschánou. Dobrý den, zdravím všechny fanoušky Boltcastu a dneska tady máme prvního hosta, kterým je brankář Mladé Boleslavy, Honza Ružička. Ahoj Honzo. Ahoj, zdravím všechny posluchače. A se mnou je tady samozřejmě i můj parťák Kuba Hladík. Ahoj Kubo. Ahoj všem. Tak já jsem rád, že Honza přijal pozvání k nám do Boltcastu, i když je to takhle online, což jsme nechtěli, ale bohužel situace je pořád taková, jaká je. Ale jsem rád, že prvním hostem je takhle skvělý brankář a i skvělý kamarád, kterého znám odmala, takže můžeme začít. Kubo, co jsi připravil za první otázku? No, samozřejmě začneme tím aktuálním celkem reprezentace na mistrovství světa. Jak to vypadalo? Respektive, jak se to všechno seběhlo, že se tam dostal? Hele, tak seběhlo se to tak nějak strašně rychle. Vlastně to jsme vypadli s Třincem v semifinále, tak jsme měli nějaký dva dny volno, a nebo měli jsme už volno vlastně furt, ale po dvou dnech se mi ozval Honza Černý, manažer reprezentace, že mě Filip Ješa nominoval, takže jsem si zabal věci a odjel jsem na týden trénovat ještě do Popovic s klukama ze Sparty a z Bolky. A týden na to jsme se připojili v Plzni k národnímu týmu. Jo, a věděl jsi postupem času, že přijedu jako další brankář, nebo jsi třeba doufal, že by to mohlo být až na mistrovství světa? Tak věděl jsem samozřejmě, že přijede Šimon, o tom nikdo asi nepochyboval, a tak nějak jsem i tušil, že přijede i Kvaky, který předváděl výborné výkony celou sezonu Liberci, a když se na to podívám takhle zpětně, tak samozřejmě vypadnul jsem týden před mistrovstvím světa, což bych před sezónou bral všema deseti, ale momentálně mě to trochu mrzí, protože skončit takhle blízko před takhle důležitou a vrcholnou akcí celé sezóny je to škoda, ale otevřelo mi to zase oči do budoucna, že je furt na čem pracovat a musím se furt dál zlepšovat, abych v budoucnu mezi těma třema vybranýma byl i já. Ty jsi vlastně byl, nebo odchytal si zápas s Německem, pak jsi byl jako dvojka, tak jak jsi ten zápas užil? Byl jsi zvolený hráčem zápasu, tak jak jsi to užil? Jo, tak já jsem si to užil, první zápas za nároďák, něco speciálního po těch mých problémech, kterýma jsem si prošel, tak samozřejmě takový zadosti učinění a myslím si, že ten den jsem byl asi nejšťastnější člověk na této zemi, protože se mi vrátila taková ta moje zarputilost, ta moje dřina a takový zadosti učinění. Takže ten den i ten zápas jsem si strašně užil a jsem rád, že jsme ten zápas zvládli, a to, že jsem byl oceněný nejlepším hráčem, tak samozřejmě hezký, ale to už ve finále nikoho nezajímá. Tam byl paradox, my jsme se tam bavili s Prokym osobně, že vy jste vlastně se tam dostali tři golmani, vlastně, který mají zkušenosti s Mladou Boleslaví, ať už je to Roman Vil, Petr Kváča, myslím, že co říkal Proky, že chytal s váma. Takže to je docela takový zajímavý. Jo, tak hlavně to, že jsem tam mohl být s Romčou, to pro mě bylo takový jakoby hrozně zajímavý, protože když vezmu vlastně Romana a Lencika, tak ty mě de facto vychovali, když jsem jako mladý cucák přišel na trénink Káčka a snažil jsem se tam projevovat nějakýma svýma manýrama, který jsem si ani neuvědomoval, a
ty dva mě de facto vychovali a za to jsem jim strašně vděčný. A kdyby mi to někdo tehdy řekl, že s Romanem se jednou potkám v nároďáku, tak bych si asi klepal na čelo, ale přišlo to a bylo to něco neskutečného. Jak se třeba liší ta příprava s trenérem brankařů v repre a s trenérem brankařů normálně v týmu? Jsou tam nějaký rozdíly, nebo je to stejný, podobný? Hele, tak je to samozřejmě podobný, ale samozřejmě je to úplně jiný. Každý ten trenér, a nemusíme se bavit jenom o golmanském trenérovi, každý ten trenér, ať už hráčský nebo golmanský, má něco svýho, má nějaký svý věci, na který je zvyklý, který chce předávat dál. A takže ty věci byly víceméně stejný, ale v trochu jiném provedení, než to jsme dělali tady v Boleslavi, ale říkám, víceméně to chytání je tak, nechci říct jednoduchý, ale jsou to vlastně tak malé věci, že ty trenéři je dělají víceméně všichni stejně a jde jenom o to, jak to ten trenér danej podá a co tu danou chvíli vyžaduje. Právě, protože mě napadá, že trenér reprezentační, jako je pan Orc, tak on přece nemůže vás na reprezentačním srazu předělávat. Vy máte nějaký svůj styl z klubu, takže on jako maximálně může něco poradit zlehka, ale nemůže vás měnit. Jo, ale tak Ori nám to řekl na začátku, že nám nebude říkat věci typu, že stojíš moc široko, máš takhle lapačku, měl bys si mít takhle. Na to prostě v tom nároďáku, co jsem tak stihnul poznal, na to prostě není čas. Tam prostě kor v sezóně, teď on samozřejmě byl nějaký 7-týdenní kemp před mistrovstvím světa, který trval samozřejmě extrémně dlouho, ale když vezmu ten týden před tím turnajem v té sezóně, tak ti tam golmani přijedou, otrénujou 4 tréninky a jdou do zápasu. Takže řekl bych, že v tom nároďáku ten trenér má spíš takovou roli jako mentálního trenéra, udělat ti pohodu, připravit tě v hlavě na toho daného soupeře, předat ti taktiku do toho zápasu, s čím do toho zápasu chceš jít, a to je ten největší rozdíl. Myslím si, že v nároďáku na to prostě není prostor a notabene ty golmani, kteří tam jezdí, tak jsou už doskušený na to, aby věděli a měli na to čas v té sezóně to s tím daným trenérem v klubu změnit ty detaily, které se nedají změnit lusknutím prstu, jako je třeba změna postoje nebo držení rukou. Teď Kuba nadkous tou otázkou vlastně realizační tým reprezentace, tak kromě Filipa Pešána, který má z Boleslaví, nebo měl v sezóně trošku takový hašteření, tak tam je Straka, Špaček, já nevím teďka, jestli tam vůbec je, ale je tam Petr Nedvěd, generální manažer, který v podstatě působil vždycky v roli takového namachrovaného pohodáře, takže jak na to je působil takhle face to face v kabině? Hele, tak když to řeknu za mě, tak ten realizační tým, ať už je to Filipeša nebo Stráča nebo Špágr nebo zrovna Média, tak to jsou prostě kluci, kteří něco dokázali. Ne nadarmo mají Fenhal odehráno dohromady asi 18 000 zápasů, takže asi tam nebyli úplnou náhodou. A jsou to, tak když vezmu toho Médiu zrovna, tak toho jsem poznal teď poprvé a musím říct, že jsem se ujistil v tom, že dávat na první dojem úplně nemá cenu, protože přesně jak jsi říkal, kromě toho, že jsi říkal, že je namachrovaný, tak tím bych úplně nesouhlasil, ale tím, že to je neskutečný pohodář a fajn člověk, tak to můžu tady podepsat. OK. Když asi uzavřem to poslední otázku k reprezentaci, kdo si myslíš takový tvůj tip, kdo bude jednička na mistrovství světa? Hele, tak já... Já teď mám samozřejmě a myslím si, že to možná i jde, ale tvůj pohled. Tak asi se nabízí to, abych řekl jako Šimona, který vyhrál Gagarina, vyhrál KHL. Asi si myslím, že ta volba je víceméně do začátku jednoznačná, ale teďkon kluky čeká ještě zítra zápas s Ruskem a pak se uvidí, na koho trenéři ukážou, ale myslím si, že ty předpoklady na to, aby začal první zápas proti Rusáku na mistrovství světa, má Šimon veliký a řekl bych, že to na 90% tak bude. Jo, to já souhlasím, ale zároveň si myslím, že se třeba
Roma, předpokládám, že bude dvojka, že by se třeba protočili v té skupině. Tak myslím si, že tady v tom formátu mistrovství světa, kdy je těch zápasů v té skupině celkem hodně, tak si myslím, že se to i nabízí, protože úplně nechceš si odvařit jednoho golmana, na kterým to chceš postavit do těch rozhodujících zápasů toho mistrovství. Takže si myslím, že určitě se protočí a na ten nejdůležitější zápas, což je čtvrtfinále, určitě trenéři vyberou toho, kdo bude mít momentálně nejlepší formu. Teď jsi zmínil čtvrtfinále, tak jak, nebo poznal si ten tým zevnitř a sehrál si, nebo byl si i na nějakých těch zápasech, tak teďka jsi viděl i v televizi s Finskem, Švédskem, uvidíš s Ruskem, tak jak typuješ umístění týmu? Přivezou kluci konečně medaily nebo ještě ne? Hele, tak to je strašně, strašně tenký let, jo. Tam prostě jedná se o jeden jediný zápas a tam se opravdu může stát cokoliv. Samozřejmě cítím tím, že vidím, co přijíždí za kluky z NHL, tak cítím velký odhodlání pro to, aby se ta medaile přivezla, ale bude záležet prostě na tom, koho dostaneme ve čtvrtfinále, jak odehráme skupinu. Je tam hrozně moc faktorů, jestli se nám bude vyhýbat zranění. Je to hrozně, hrozně takový tenký let, jak jsem říkal, ale věřím tomu, že jak jsem poznal ten realizační tým, tu taktiku a i ten tým trochu zevnitř, tak jsem ochotný si tipnout, že bychom nějaký úspěch udělat mohli. Já se trošku na jednu stranu bojím, protože to slyším v okolí, že ty Češi budou dost pod tlakem, protože kolem mě se tak nějak začíná jako říkat, že medaile vyhrá, takže se trošku bojím, už jenom kvůli tomu, že Kanada a Amerika nestaví úplně nejsilnější tým, tak se trošku bojím toho, aby na nich neležel tlak, aby je to nějak nepoložilo potom právě v tom čtvrtfinále. Hele, můj osobní názor je takový, že s tlakem na takovýhle úrovni už se musí vypořádat. Prostě na druhou stranu, prostě je to mistrovství světa, je to nejvíc, co můžeš dosáhnout a je tam ty nejlepší hráči na světě. Takže samozřejmě možná Kanada s Amerikou letos nepřivezou úplně nejlepší tým, ale na druhou stranu vím, že tím, že jsem si prošel Amerikou, tak vím, čeho jsou schopní mladí hráči v Americe a určitě to nebude tak, že tam Amerika s Kanadou přivezou nějaký Dčko, který mu tam dáme 7-0. Jo, prostě a ten tlak prostě s tím se ty hráči, věřím tomu, dokážou vyrovnat a víceméně ten tlak je každý rok. Každý rok ty lidi, ty média, všichni chtějí prostě přivést medaily, jakmile se nepřiveze, tak je to prostě průser trenéra a průser všech lidí, co v hokeji dělají. Takže ten tlak je každý rok, ale myslím si, že na takovýhle úrovni už se toho musíš odprostit. Jo, je to, jak říkáš, asi ten, kdo by neustával tenhle tlak, tak asi to nemá co dělat. Tak na té úrovni. Můžeme se teďka asi odprostit od toho, co bylo aktuální a můžeme začít tak nějak úplně na začátku, tak jak jsi se, Honzo, dostal v hokeji? Kde začaly tvoje cesty, krůčky a podobně? Ty jo, no, to už je pěkná řádka. Hele, začalo to asi tak, že já jsem teda nezačínal s hokejem, já jsem začínal tak nějak jako s hodně sportů jsem dělal. Hrál jsem tenis, hrál jsem fotbal, hrál jsem ping-pong. A pak jednoho dne jsem měl nějak, v dětství se mi projevily astmatické problémy a naše nenapadlo nic lepšího, než mě zkusit dát na zimách na bruslení, jestli by mi tam nebylo jako líp. Tak mě táta jednou vzal na veřejný bruslení, no a od té doby jsem nechtěl slít z ledu a tak nějak jsem v těch 4-5 letech začal s tím hraním toho hokeje úplně jako takovýho. Pošel jsi hnedka do brány? Ne. Já jsem chtěl dávat góly. Já jsem chtěl dávat góly a na to si pamatuju, jak dneska, když za mnou a za tátou po nějakém tréninku přípravky přišel pan Vlasák a říká, tyjo, nemáme tady žádného golmana, Honza vypadá celkem jako nadějně na to, nevím, jestli jsem šíleně brusil, nebo jestli jsem byl prostě marný, ale řekl bych, že spíš ne. A jestli to nechci zkusit, tak já jsem proti tomu celkem i byl doma, s tátou jsme vedli nějaký debaty o tom, že se mi do brány moc nechce, no ale pak nějak přišly první Vánoce, potom co nám to pan Vlasák oznámil, pod stromečkem jsem našel první golmanskou hokejku a od té doby jsem z brány nechtěl.
A tak tohle je zrovna, nebo to jsou příběhy, které já znám, protože jsem byl u toho, takže si dobře pamatuju, že ty góly si chtěl dávat, protože hnedka, jak byla nějaká volná chvíle nebo něco, tak se zhrnul do útoku a většinou já jsem končil v té bráně, takže jsi to do mě pálil. A pamatuju si, jak třeba doma v pokojíčku jezdil na kolečkových bruslích, až než přišel táta, aby ti to zakázal, což mě napadá ta otázka, byl táta proti tomu teda, než ti koupil pak tu výstroj, nebo tě hrnul do té brány taky, že mu to přišlo jako dobrý nápad? Hele, upřímně si to moc nepamatuju, ale jak znám svýho tátu, tak můj táta je prostě celá myslel, že mu to bylo si myslím tak nějak jedno. Ale to hraní, jak jsi zmiňoval, že jsem si brusil doma v pokojíčku, dokud nepřišel táta se dívat dolů na televizi, protože jsem měl u našich pokojíček přímo nad obývákem, takže to nebylo úplně příjemné, jsem tam třískal golfáky do brány, ale zůstalo mi to do dneška. Dneska vlastně, když máme v bolce den volna, volný let, tak kluci si jdou tam něco dělat, nějaký to jejich šmrdlání, jak si tam vždycky míchají mezi těma kůžíkama, tak já si vždycky vezmu okejku a jdu si zastřílet, protože nějaký vztah jsem si k tomu asi vybudoval, myslím si, že nejsem úplný dřevák na toho a celkem mě to baví si takhle občas zablbnout. Já v tom vidím trošku opakně, protože já vlastně od mala jsem byl v útoku a naopak vždycky, když byla možnost, tak jsem si chtěl víc zabrát. Takže to je úplně opak. Hrozně by mě to bavilo, asi jsem se měl jako zvolit jiný směr. Každopádně, co vidíš jako takový největší zlom v tom, že jsi, jako, si tím hokejem živíš? Jo, zajímavá otázka. Já jsem to zrovna, jestli tím odchodem do Ameriky? Asi jo. Asi bych to vypíchnul jako velkou součást toho, že dneska můžu vlastně de facto se živit tím, co mě baví a co miluju. A asi to byl ten odchod do Ameriky, protože přeci jenom odcházel jsem do Ameriky v 18 letech. Ze života jsem nevěděl vůbec nic, co mě čeká a přijel jsem do velkého státu úplně sám, bez toho, aniž bych uměl mluvit. Takže dal mi to velkou lekci, jak hokejovou, tak životní a myslím si, že mě to hodně zocelilo, hodně mě to mentálně posunulo a myslím si, že to bude jeden z těch největších faktorů, díky kterým vlastně dneska můžu profesionálně hrát. Ty jsi tam měl nějaký Čechas, nebo ne? Nebo jsi tam byl sám? Hele, Čechas, první rok vlastně, když jsem tam přijel, tak jsem tam měl na kempu, s náma byl jeden Slovák, který mančas neudělal. A jinak jsem tam byl sám, byli tam dva Rusáci, myslím, jeden Švýcar, ale Čecha nebo Slováka jsem tam nikoho neměl. Jo, a je tam někdo z toho bývalého týmu, kdo se nějak osadil, třeba finále nebo někde v Evropě? Jo, hele, Fenhal hraje Mario Ferraro, který je výborný obránce. Jo, on spíš jako byl obránce, ale spíš jezdil jen dopředu. A tak ten se prosadil ten NHL, ten hraje za San Jose a to je asi víceméně jediný nebo jeden z mála, který tak nějak jako profesionálně hrajou, jinak všichni kluci vlastně v té lize v USHL, kde jsem působil, tak bych řekl, že ten cíl toho hrát profesionálně hokej je až na té druhé kolej. Ta první je si vybojovat svýma výkonama na ledě stipendium na nějaký solidní škole a tu školu samozřejmě s tím hokejem vystudovat a potom si po případě vybrat, jestli je hokej nebo výborný zaměstnání v Americe. Takže spousta kluků studuje ještě teď univerzity a jsou na prestižních školách. A tam, proč to tam vlastně dopadlo? Já jsem koukal, že na třeba konkrétně druhou sezónu tvojí, že jsi neměl být špatný číslo, že jsi na nějakých 91% průměrnou přes 2,35. Tak proč potom to nedopadlo dál a vracel se zpátky domů? No, to byl taky takový zásadní bod, si myslím, zásadní rozhodnutí, který jsem musel potom v té kariéře udělat. Ještě jsem dostal nabídku od toho trenéra, který si mě, řekl bych, celkem oblíbil, což si myslím, že u nás u Evropanů je základ, když se takhle odcestuje, aby
si ten abyste si sedli s tím trenérem, takže mi nabídnul, abych jako výjimka ještě pokračoval jeden rok, ale upřímně se mi nechtělo se mi strávit další rok v juniorech a čekat po případě, co by se otevřelo v Americe. Čekal jsem do června, nebo já nevím, jak to přesně v té době bylo, ale myslím si, že do června, než proběhnul draft. Draftovaný jsem nebyl, nějaký náznaky, s někým jsem mluvil, s nějakýma týmama, ale nikdy to nedopadlo. Na žádný kemp jsem neodjel, takže přišla nabídka z Boleslavy a já jsem si řekl, že zkusím jít evropskou cestou a myslím si, že to bylo hodně dobrý rozhodnutí. Určitě, určitě to bylo dobrý, akorát v té době, kdy se vracel vlastně, tak tady byl jasná jednička a Brandon Maxwell. Jaký byl? Protože kolovali po Boleslavě takový zvěstí, že byl, jak říkal předtím proti Bonnevidovi, že byl trošku namachrovaný, byl takový svůj. Tak jak jsi s ním vycházel? Hele, já jsem s ním vycházel celkem dobře. Jako. Jo, samozřejmě, když to shrnu hodně jednoduše, Američan, trochu selfishák, ale totální profík zase na druhou stranu. Jo, to jako co se týče přípravy, co se týče trénování, tak tomu tady 3/4 kabiny nesahalo ani pokotníky, ale na druhou stranu byl prostě svůj, ale to jsme každý a já se říkám, já jsem s ním vycházel tak nějak jako tak nějak v pohodě, já nemám problém víc s nikým. Takže předpokládám, že s Gašperem to je úplně v pohodě. Jo, tak Gašpi, to je úplnej pohoda. To je úplnej pohoda, to je... Ten už má nějaký určitý věk, už si prošel si několika ligama, tím, že tu kariéru má bohatou, takže on je už takový spíš vyklidněný, už ten hokej, neříkám, že neřeší, ale nedělá se z něj takovou hlavu. Jasně, on přišel tak nějak jako nouzovka, protože ty ses vlastně zranil. On tady byl, myslím, Pavel Kantor s tebou. A přišlo to tvoje zranění a on přišel potom nějak na poslední chvíli, je to tak? Jo, je to tak. Vlastně po té první sezóně, kdy jsem tady byl s Brandnem, tak Brandna nepodepsali dál a prostě chtěli to vložit na mě, že já bych měl být ta jednička, ale bohužel chtěl jsem si začutat a urval jsem si koleno, takže museli hledat někoho a našli Gašpiho a myslím si, že to byl majstrštych takhle před začátkem sezóny vyštrachat takovýhleho golmana, si myslím, že to se bylo se fakt povedlo. Já se ještě vrátím k tomu, než ty si odešel vlastně do té Ameriky, tak ty jsi tady, nebo juniorka udělala úspěch, že byli druhý, byli jste vícemistři. Z těch kluků, se kterýma ty si hrál, tak se moc neprosadilo do toho dospělého hokeje a ty jsi to trošku nakousnul i v té Americe, že tam je trošku jiný cíl těch hráčů, že neživit se hokejem úplně, ale jít na tu univerzitu, mít nějaký to vzdělání. Tak jak bys ještě zazpomínal tady na ty časy a potom, co ti dala Amerika asi nejvíc, co jsi tam naučil? Jo, tak krásný časy to byly. Jo, my jsme těch zápasů v té sezóně moc neprohráli a dokázali jsme držet krok s každým týmem i s těma, kteří si tam natáhali hráče z extraligy, kteří už hráli stabilně za chlapy, takže si myslím, že ta sezóna byla velice úspěšná a myslím si, že to je tak nějak normální, že tady z těch mládežnických úspěšných týmů těch kluků potom moc nehraje. Jo, prostě to sejto potom mezi těma juniorama a chlapským hokejem je ohromný a řekl bych, že to je i o extrémním štěstí, že se někomu podaří se potom následně prosadit do těch chlapů, protože těch míst není mnoho a vem si, máš tam prostě 20 kluků a dejme tomu jedno volné místo v těch chlapech nad tebou, takže je to hrozně náročný a co se týče té školy, tak to je na delší debatu, to samozřejmě slyšíme to všude, čteme to všude, jak by se to tady mělo změnit, jak to tady všichni chtějí změnit a nikdo to nezmění. Je to furt do kolečka, u mě už to nechává celkem klidným tady ty články a tady ty mediální strkanice, protože
Už je to tady několik let a nikdy se s tím nic nestalo, takže dokud se něco nestane, tak tomu moc věřit nebudu. Jo, je to jak říkáš, no, to už asi nemá cenu furt to mílet dokola, slyšíme to z každé strany. My jsme už nakousli to tvoje zranění, tak říkal jsi, že to bylo zranění kolene, co všechno, respektive jak se to stalo a co všechno se prostě podělalo v tom koleni. Hele, tak když to vezmu na začátku, tak klasická letní příprava, klasický zápas domluvený tady s vesnicí, tady s Březnem. Jeli jsme si zahrát. První poločas jsme prohrávali 4-2, já jsem měl teda 0+2. Pak jako, tak krásně jsem tam dostal do středu krásný balón, já jsem obešel jsem tam schůzi nějakého staršího pána na beku, no jenže jsem nečekal, že golman bude aktivní a bude mi chtít vyběhnout. No tak mi skočil pod nohy a rukou mi vzal koleno a otočil mi ho. Už na místě jsem věděl, že to není úplně v sajfu, protože takovou bolest jsem nezažil a pak se vlastně to potvrdilo i na výsledkách rezonance, že jsem si urval přední skřížený vaz, takže to mě čekalo. Vlastně tohle se stalo v květnu, tuším. Já jsem za 14 dní v červnu prodělal první operaci, plastiku křížáku. Začal jsem tak nějak rehabilitovat, potom jsem vlastně s mým kondičním trenérem, s kterým spolupracuju, už to bude asi čtvrtý rok, jsme začali nějak tak trénovat a já jsem nějak nemohl pořádně se dostat do nějakých rozsahů, co jsem chtěl a co bych v té době už mohl. Tak říká, hele, myslím si, že budeš mít ještě něco s meniskem, takže jsem šel na další rezonanci. Tam se potvrdilo, že mám uštíplý trochu meniskus, ale to byla taková maličká operace, to mi jenom vyčistili a v 6 ráno jsem nastoupil, v 11 dopoledne jsem šel domů. To byla opravdu maličkost. Pak vlastně jsem začal rehabilitovat a celom listopad, prosinec jsem začal chodit na led. Pak mě Bolka poslala na měsíc na Slávy v lednu, nebo někde na konci prosince mě poslali na měsíc na Slávy. Tam jsem odchytal měsíc, myslím si, že na to, abych se dostal do tempa a do herního vytížení, tak to bylo super. Vrátil jsem se do Bolky, odchytal jsem, já tuším, nějakých 9 zápasů, 8-9 zápasů, něco takového. Nevím, proky ty to máš načtený, tak ty... 8 zápasů a najednou proti Budějovicím jsme se byli podívat s Lukášem, takže a s tvým tátou, takže jsme to měli i s komentářem. No a my jsme potom v Bolce, kolik jsem toho odchytal. V Bolce jsi odchytal tu sezonu 9 zápasů. 9 zápasů, pak se šel do playoff, přešli jsme přes předkolo se Zlínem a narazili jsme na Liberec. Tam nám to úplně nevyšlo, tam jsme narazili na hodně silného soupeře. Myslím si, že v té sérii jsme byli jasně horší, jasně jsme, řekl bych, jednoznačně jsme prohráli, tam jsme opravdu neměli nic. A po sezóně jsem šel na kontrolní magnetickou rezonanci, která bohužel potvrdila, že mám ten meniskus urvaný. Takže jsem po sezóně hnedka šel na přišití. Hnedka mi ho přišívali, takže to byla další rekonvalescence, normálně letní přípravu. Jsem tak nějak odjel, příprava na další sezóna začala. Já jsem odchytal 4 zápasy, nebo 3 zápasy, ve čtvrtém jsem střídal Gašpiho a ve třetí třetině asi 9 minut dokonce jsem si mi praskl v koleni a cítil jsem, že to není úplně ideální. Tak další rezonance a teď potvrzení toho, že na rezonanci to vypadalo tak, že mám ten meniskus urvaný znova, takže jsme se vlastně s Romanem Mizerou, který mi dělal víceméně kromě jedné operace úplně všechny, tak jsme se domluvili, že ten meniskus vyndáme, že to tam prostě nějak nefunguje, že to bude lepší, když to vyndáme. Tak jsem s tím na tu operaci šel, že to vyndá a bude to dobrý, jenže on když to koleno otevřel, tak to, co si myslel, že je urvaný, tak to byla jenom jizva,
potom při šití a zjistil, že mám praskou chrupavku, takže první operace s chrupavkou a potom někdy 17. prosince, myslím, že to bylo 17. prosince, těsně před Vánocem a jsem podstoupil poslední, doufám, že navždycky, pátý zákrok, který se týkal toho, jenom taky takový dolaďování toho, že podpořili hojení té chrupavky, takže mi tam nějakou zázračnou metodou něco udělali. A takhle to nějak šlo a tu sezónu jsme skrečovali. Samozřejmě nějaký, mohlo by se to stihnout teoreticky, ale stejně playoff se nehrálo, takže by to bylo zbytečný. Ale s Radimem i s Vencou Nedorostem i s trenérama jsme se domluvili, že minulou sezonu skrečujeme a připravím se na tuhle, která proběhla. Je to masakr, no. Já tě docela obdivuju. Asi předpokládám, že každý i ty jsi měl nějaký myšlenky na konec kariéry, protože já třeba bych už to možná i položil. Hele, tak jak jsem mluvil o tom, že mi nejvíc dala Amerika, tak mi nejvíc dalo tohle. Tohle roka, tři čtvrtě dlouhý období, to mi dalo do života a do toho hokejovýho úplně nejvíc. Protože těch černých myšlenek, když jsem chodil na hokej a s přítelkyní jsme se šli podělat na první hokej po operaci a já jsem se tam rozbrečel během první třetiny, tak to si člověk nedokáže představit. Já jsem si to sám nedokázal představit, když jsem poslouchal ty rozhovory, jak je to hrozný, když nemůžeš hrát. Já říkám, no tak co, tak prostě nemůžeš hrát, tak za chvíli hrát budeš moc a je to v pohodě. Ale když jsem v tom byl sám, tak jsem zjistil, že zdraví je jenom jedno a rodinu mám taky jenom jednu. Takže za tohle jsem jim strašně vděčný, protože i díky nim toho času, co se mnou strávili po těch zimácích a co si se mnou protrpěli za starosti díky hokeji, tak i oni byli takový hnací motor, abych se vrátil zpátky a v neposlední řadě přítelkyně, která mě musela snášet denodenně ty moje nálady, protože vím, že to občas se mnou nebylo jednoduchý, že opravdu těch hokejů jsem chodil hodně zroucený a já zase nejsem typ, který by dokázal sedět doma, takže jsem na ten hokej prostě vždycky šel. Ačkoliv jsem se na ně třeba nekoukal, že jsem ho strávil třeba v kabině, ale tak chtěl jsem furt být nějak s těma klukama cítit prostě tu atmosféru. Takže to nebylo jednoduché, za to jsem všem strašně vděčný, ale říkám, tohle mě tak posunulo a tak otevřelo oči, že opravdu je to jenom sport, je to jenom hokej, je to jenom, když to řeknu, blbost, kde se 10 lidí honí za černým nesmyslem a ve finále to zdraví je jenom jedno a je to nejdůležitější, co mám. Určitě, je to tak, jak říkáš, já ještě, když se vrátím úplně na začátek tohohle šíleného příběhu, tak já si myslím, že ten pán, ten brankář z toho března si možná vzal hypotéku a do dneška Boleslavy platí nějaký peníze za zranění stěžitelů. Tak jestli by neměl platit mě náhodou. Nebo platí, nebo to chodí to jenom Ružičkovi, ano, rukou. No já jsem účet teď. Zkontroluj účet. Já jsem se chtěl jenom zeptat, ty jsi to tady zmiňoval, máš svého trenéra na fyzickou stránku věci a tadyhle si popsal strašně složitou psychickou jakoby stránku toho sportu, tak měl jsi taky nějakou odbornou pomoc třeba i z tady toho pohledu, z toho psychického? Neměl. Opřel jsem se o vás, o přátelé, s kterýma jsem trávil hodně času, o rodinu, o přítelkyni. To mi jako upřímně stačilo a těch černých myšlenek nebylo za stolik, abych tu odbornou pomoc musel hledat. Takže jsem rád, že to dopadlo takhle, že jsem nemusel řešit ještě psychologa nebo mentálního trenéra. A vrátil ses v nejlepší formě a letos to potvrdil v playoff, kde jsi předváděl famozní výkony. A taky jsi ukázal práci s holí, tak podle mě možná jsi to nakous tím, že to je jenom hokej, že o nic nejde, tak jsi prostě dovolil obět bránu a udělat z útočníka blbce. My jsme to tady rozebírali, já nevím, jestli jsi nás slyšel, ale my jsme to tady rozebírali. Očekal jsem, že to dneska vytáhnete znova. Ne, tak ty mě
Proky, ty mě znáš, ty prostě víš, že tohle tak nějak ke mně patří a je to možný, že prostě mě to napadlo, jo, kdyby mi to někdo řekl, udělej to 7 zápase semifinále za stavu 0-0, tak bych mu asi řekl, to asi to není dobrý nápad. Ale prostě v té situaci se mi to tak nějak napadlo, nějak se to seběhlo a obil jsem bránu, no. Naštěstí jsem si to tam nešoupnul sám a hodil jsem to švýcko na hokejku, ale prostě kdo nic nedělá, nic neskazí a já samozřejmě vím, že občas to až přeháním, že občas je to až na škodu, ale zase to ke mně patří. Myslím si, že všichni v té kabině to ode mě očekávají, všichni jsou s tím tak nějak jako naučený žít, že já si tam občas prostě něco vymyslím, něco, co bych tam úplně přidávat neměl a tohle v tom 7. zápase, tak to tak prostě vyšlo. No. Já si nemyslím, že to je asi úplně na škodu, protože naopak podle mě těm hlavně obránců to hrozně pomáhá. Já si pamatuju, jasně, my hrajeme trošku jináčí ligu, ale když tam byl za náma Benny, který uměl s hokejkou nejlíp v lize, tak nám to hrozně moc pomáhalo. Dojížděl ty puky, jel do rohu, rozehrál to. Prostě hrozně to pomáhá. Já si myslím, že i těm klukům Boleslavy v obraně to musí hrozně pomoct. Jo, hele, o tom žádná. To prostě. A dneska, vidíš to ve fotbale, dneska prostě moderní golmani musí hrát nohama, tak stejně to je taky v hokeji, moderní golmani musí prostě hrát dobře z holí. Je to prostě nedílná součást toho, jak se ten sport vyvíjí jako takovej. A tohle samozřejmě strašně pomáhá, ale bylo by fajn, kdyby zůstalo jenom u toho pomáhání, že tam nebudu chtít udělat blbce ze dvou hráčů. To, jo, jasně, to... Ale pořád třeba ještě je možnost, že příští sezónu budeš za Filipem Novotným další Jurágo na přes celý příští. Tak už jsem se o to dvakrát pokusil a dvakrát mi to nevyšlo, takže ne, budu to zkoušet, samozřejmě musí k tomu být situace, musí k tomu být, musíš tak nějak vycítit, že ten zápas je na vaší straně, ačkoliv to občas tak, i když vedete, být nemusí, tak musíš vycítit ten správný moment a když jsi zmínil toho Filipa, tak ten moment on vycítil neskutečně. Ten zápas, my jsme tahali za totálně kratší konec, my jsme v tom zápase moc nebyli a prostě to už se tě jak musí sejít, že prostě to tam ten golman trefí. Jo, jasně, ten zápas byl fakt blbec a tam padalo snad úplně všechno, jako co oni vystřelili v ránu. Ale ty... prohráli jsme 3-1 jako a třetí do prázdní, tak za tolik gólů jsem nedostal. Ale tahle tvoje rozehrávka je u tebe jako známá od žáků, protože kdybych se šel zeptat teďka mámy, tak ti hnedka řekne, jak trpěla na tribuně. Tak to a... si vezme ještě obklad. Přesně tak. A to si jako, to si nezažil u té televize, jo? Teďka to je kolikrát je to furt stejný. Jo? Je, to je Honzik, co to tam zase dělá, proč jezdí takhle, takže... Takže tohle to k tobě patří už od malá, je vidět a je to i to, co jsi zmiňoval, že s hokejkou si rozumíš a patří to k tobě. Takže tak, ale já jsem se chtěl zeptat a to mě zajímá, protože si pamatuju, když my jsme chodili na zimák fandit a hrál tam třeba ještě Jirka Kadlec, kterýho já jsem pak potkal v Kolíně a chodili jsme do kotle fandit prostě mezi fanoušky a jednu baráž jsme byli prostě dole v tom předním kotli, kdy jsme bubnovali. Tak jaký to je být teďka na té ledové ploše, když máš za sebou v zádech tohle z toho, co jsme my zažívali jako děti? Já teď přemýšlím, jaký to bylo hrát před lidma. Jo. Ne, já si srandu. Samozřejmě je to zajímavý. No. Jako když se na to podívám takhle jako s odstupem času, tak je to strašně zajímavý. Strašně si to vážím, protože, jak jsem říkal, moc kluků, moc z nás, který jsme prostě se tím takhle prošli, tak se to nepoštěstí být na té druhé straně. Mně se to naštěstí podařilo a moc si toho vážím. Moc si vážím toho, že můžu hrát nejvyšší soutěž a ještě k tomu můžu hrát doma. Takže jsem nesmírně šťastný, ale když si zavzpomínám, jak jsme chodili k rodičům pro 15 korun, aby jsme si mohli koupit dvě vody a ty jsme v tu ránu vylili a jsme bubnu a odzábrali jak blázni, takže jsou to krásné vzpomínky na dětství a určitě na tyhle okamžiky nikdy nezapomenu. A o to je to slečí, že ty seš vlastně odchovaný, celou kariéru si kromě 2 let v Americe strávil tady v Boleslavi a pár zápasů ve Slavii v Ústí.
Tak o to je to asi sladší, ne? A máš, měl jsi, i když jsme byli jako děti, měl jsi nějaký vzor na golmana, na kterého jsi chodil koukat? Třeba mě napadá teďka Marek Švarc, který ti teďka kryje záda, tak jestli jste se o tom třeba i bavili, nebo jestli tě to trklo, že to je ten, na kterého jsi se chodil koukat? Ale tak zrovna ze Šváru mám takovou jednu historku, že mám od ní někde podepsanou kartičku, kterou mi dal asi, když mu bylo 17, kdy nebo 18, kdy začínal prostě FNHL. Do dneška si to pamatuju, přesně vím, kde to bylo, přesně vím, že to bylo v noci, že mě to nějak mamka domluvila. Takže to bylo neskutečné v té době, že jsem se mohl vůbec s Márou setkat. Jako, a pak si pamatuju, že my jsme měli většinou tréninky odpoledne a Ačko, když jelo někam na zápas, tak já jsem stál před kabinou a jenom jsem čekal, než Mára půjde z parkoviště do kabiny, abych ho mohl pozdravit. Jo. Takže je to pro mě neskutečný, že s ním můžu teď sedět v jedné kabině a on mi může předávat ty zkušenosti, které si zažil on. Je to neskutečný borec a myslím si, že to, že řekl bych, že mě i Gašpimu se celkem sezona povedla, tak je nejen Rasková Hásová práce, ale i z hodně velké části i Švárova. No a ty máš smlouvu ještě na sezónu nebo ne? Ještě na rok. Ještě na rok, takže pak asi zpátky do Ameriky. Ale uvidíme. Jakože no, samozřejmě nějak... Chtěl bys ještě to zkusit? Právě nevím. Je to hrozně, hrozně těžká otázka. Přece jenom za rok mi bude 25. Neříkám, že budu úplně starý, ale musíš na to koukat taky tady z té stránky, že tam je spousta. Já jsem si tím prošel, já vím, jak to tam tak nějak chodí, samozřejmě ne v tom velkém měřítku, ale zažil jsem to tam, že tam každý rok ti přicházejí mladý a mladý a mladý a mladý. Prostě každý rok ti tam přiteče pár nových kousků. A je to hrozně dlouhý běh na strašně dlouhou trať. Prostě když vezmu třeba Davida Rittycha, který mu bylo 27, 6, tak ten to měl docela jako easy. No, právě. Měl to docela easy, ale kolik takových kluků je. Jo, vem si, já nevím, dám příklad, Dana Vladaře, jo, ten už letos teda je tam, na pár zápasů tam byl, ale vem si Vladyho, který je tam vlastně 4 nebo 5 let, tuším, na farmách. Jo, a je to hrozně, hrozně těžký, ale Marek Mazanec, to samý v první sezóně, po tom, co vyhrál titul v Plzni, tak odchytal 25 zápasů v NHL. No a další roky už ale byl jenom po farmách. No, jo, to je taky o tom týmu, že? Protože David Rittich šel do Calgary, který v té době nebylo dobrý, kdežto Mazanec šel do Nashvilleu, kde je Pekka Rinne už asi 1000 let a teď tam je další film. Takže ono to je taky samozřejmě o tom, kdo si tě vytáhne. No, věřím teďka toho Josef Kořenář, který má start noze, tam není golman, že? Jako hlavní hnička nějaká hvězda, takže tam je to taky jako jednodušší. Teď momentálně ne, ale vem si, co tam měl, než vytradovali Dubnika, co tam měl, měl tam Dubnika. A měl tam Jonesa. Měl tam dva golmany, prostě, který za posledních 10 let vždycky dělali jedničku. A měl tam prostě dva takovýhle golmany a musí se něco stát. Ten tým věděl, že... Takže samozřejmě někde vzadu v ten dvo Americe pořád mám, ale když už to nakous, tak bych šel spíš cestou, kterou šel třeba Pavel Francouz se dostat do Ameriky. Jo. Mě by se líbilo takový Švýcarsko, třeba se mi to líbí. Hele, Švýcarsko krásný, Švýcarsko určitě nádherný, určitě výborná liga, ale myslím si, že v dnešní době pro Čecha hodně těžká destinace se tam dostat. Jo, tam je jenom Kovář a Červenka, jinak vlastně nikdo tam jako extra se neprosadil. Vlastně co vím teďka, tak i Tomáš Kudrátek, který tam šel do Davosu, v úzovkách jako hvězda lidí, tak se tam moc jako úplně prosadil. No, je to tak. Já bych šel teďka zpátky do Boleslavy a nakousli jsme tady nějakou tu kabinu, kde je třeba z té vaší úspěšné juniorské sezóny, tak tam je Berný,
Potom tam je Kety se teďka vrátil, tak jak funguje ta kabina, kde jste většinou mladí kluci, je tam zkušený ševc a pak už jenom mladí trhači, tak jak probíhají nějaký akce třeba, nebo s kým se baví hlavně v kabině? Ještě tam byl volně jeden obránce, ne? Ten skončil, ten byl taky s váma. Jak se jmenoval? Hlasoval. Jo, Jirka Kurka. Jo. Hele, akce jako jaký akce, myslíš? No tak když nebyl koronavirus, tak třeba takovýhle akce, jak to probíhalo. Ne, tak samozřejmě jsme celkem mladý tým, takže na druhou stranu máme rádi to pobavení se občas trochu odpustit páru od toho hokeje, ale myslím si, že se tady sešla taková parta lidí, že je to v nějakých mezích, že nikde se o nás nepíše v novinách, nikde neděláme žádný průsery. Takže samozřejmě, myslím si, že co si budeme nalhávat, prostě to, že zajdeš s klukama na večeři, dáš si k tomu pivo, to k tomu prostě patří, to si myslím, že si tady nemusíme mazat med kolem pusy, že jdeme na salát a dáme si k tomu vodu. Jo. To všichni vědí a já si myslím, že i to tak má být, že ta kabina, která vlastně dělá ty úspěchy, protože ve finále všichni umějí brusit, všichni umějí střílet a pak to ve finále dělá ten kolektiv, jaká tam je parta, tak to si myslím, že se dělá i mimo kabinu právě tím, že se zajde na večeři a musím říct teda, že letos, což jsem ještě nezažil za 4 roky, co jsem v Boleslavi, že si udělali partu i ženský, že manželky, přítelkyně se taky dali dohromady. Takže když kluci šli na večeři, tak šli na večeři i holky, že prostě ta chemie v té kabině byla jako ze všech stran a mohlo Švýcko i být 40 a nám o 20 míň a byli jsme prostě na jedna parta a nebyly tam žádný rozdíly, takže ty akce byly zajímavý, letos skoro žádný nebyly, takže tím, že se nikde nemohlo, takže jsme si dali pivo v kabině a šlo se domů. Takže rodinný klub Mladá Boleslav, jak se všude v novinách říká, tak to platilo i teďka v tomhle s tom asi. Jo, ale řekl bych, že asi jo. Ono to platí u růži, ne? Proto jsi se chtěl zeptat. Rodinný klub. No a k tomu se můžeme taky dostat, a když jsme u té kabiny, tak už jsme asi u toho, protože ty to zmiňuješ i vlastně v tom medailonku pro O2 TV, tak že máš na masce přítelkyni jako iniciály, tak mě by zajímalo tohle to spojení, že máš v kabině vlastně příbuzenstvo, i když odejdeš z baráku. No, je to, tak nějak se to sešlo, no. Tak nějak, tak já se s Oldou znám prostě těch nějakých 11 let, co on v Bolce je. Pamatuju si jako dneska, když jsem za ním s taťkou chodil, jestli mi nabrousí brusa, nebo jestli mi dáš zaločku. Ale prostě tak nějak já jsem byl v tu dobu sám a vycestoval jsem s nima na dovolenou. Se Zuzou už jsme se znali nějaký pátek, znali jsme se nějakých, já nevím, 6-7 let. Ale nikdy se ty naše cesty tak nějak jako nestřetly a pak nějak po té dovolené jsme nějak začali strávit ten čas spolu a zjistili jsme, že jsme asi jeden pro druhýho souzený, protože jsme si neskutečně rychle sedli a já jsem maximálně spokojený a určitě bych neměnil. A jak jste spolu? Mám chána v kabině. A jak jste spolu? Ale 2 roky spolu budeme. A proky ty máš pro Kyrie Mojma? Co? Cože? Ještě něco máš pro Kyrie Mojma? Já. No, jako další otázku, nebo nemám? Jo, já mám další otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tě třeba Olda jako nehlídal nějak ze začátku, nebo... Hele, tím, že ty Oldu znáš, tak víš, že to je celkem vtipálek, tak tím, že jsme tam ještě byli s jednou rodinou, vlastně se Zdendou Šmídem, vlastně s dalším kustorem z nároďáku, tak oni dva si tak nějak notovali a furt si z toho tak nějak dělali srandu, že proč my dva nejsme spolu a nás už to celkem otravovalo. No a pak celkem koukali, no, když jsme jim to řekli, že teda jsme dali na jejich slova a jsme spolu. Ale určitě mi nic neříkal. Jako.
A třeba kluci v kabině, třeba, že by si tě nějak dobírali za tohle, nebo Oldu třeba zase na druhou stranu. Tak to víš, že i teď na nároďáku jsem byl trochu, musíš to prostě přijmout, no, nedá se nic dělat, prostě takový je život a musíš přijmout i musíš umět taky občas naložit, no. Asi bych uzavřel tohle z tu hokejovou část tím, kdy bude nějaký moment, kdy ty si řekneš, že dokázal jsem, co jsem chtěl dokázat, třeba jestli to bude, až vyhraješ titul, nebo nějaký jiný nikdy. Ocenění. Nikdy. Nikdy. Já, jak se znám, tak vím, že furt budu chtít víc a zatím jsem nic nevyhrál, takže zatím určitě není čas na to říct si, dokázal jsem všechno. A věřím tomu, že furt za každý situace je možnost se posouvat dál, takže věřím tomu, že ten čas nepřijde nikdy, ale určitě bych zrovna ten zmíněný titul chtěl vyhrát. Tak letos jste k tomu měli docela blízko, nebo byli jste blízko, tahali jste Třinec až do poslední chvíle, pak tam Hláďa tam má připravenou otázku, tak já mu ji ukradnu. Jestli byste ten Liberec ve finále porazili, kdybyste se do toho finále dostali? Milované kdyby. Hele, těžký, jo, prostě. Na jednu stranu jsem celkem rád, že to nedopadlo. Nejsem rád, že my jsme byli ti, kteří se nedostali do finále, ale mě jako Boleslaváka to mrzí z toho důvodu, že by u toho nemohli být lidi. A myslím si, že to by ty lidi jako nepřekousli. Nebejt u takového finále Boleslav Liberec bez lidí, to by je mrzelo. Takže na jednu stranu dobrý, uvidíme, třeba se tam potkáme příští rok. A jestli by jsme je porazili, těžko říct. Jo, tam jako... Já bych to říkal Třinec, respektive Varadě, tak říkal, že Boleslav byl jako mnohem silnější než Liberec. Ale samozřejmě je to o tom, jak ti kdo sedná. Je to tak a tak co si budem, Třinec prostě Liberci víceméně nedal čuchnout. Jo, tam ačkoliv ty výsledky byly extrémně vyrovnaný, tak si myslím, že ta hra odpovídala tomu, že Třinec výborně bránil a Třinec ujel, dal jeden, dva góly a to jim na výhru stačilo, takže těžký. Ještě teďka se tím mění trenér brankářů, přichází Lukáš Mensator, což je bývalý skvělý brankář a měl přijít Košaričan, který teďka jde na hostování do Košic, tak vlastně proběhly tady nějaký spekulace, že bys třeba odešel někam do zahraničí. Tak jak se těšíš na spolupráci s Lukášem Mensatorem a po případě, jak by si bral třeba Košaričana, byla by to pro tebe konkurence nebo výzva? Hele, tak když začnu ty poslední otázky, tak je to tak, jak to můžeš brát, no, tak přijde ti konkurent. Je to prostě samozřejmě parťák, ale zároveň konkurent. Je to prostě, v tomhle je ta naše pozice prostě blbá, že v té bráně může být jenom jeden a byli by se tam tři. Takže bychom se o to prostě přípravě poprali a kdo by byl nejlepší, tak ten by prostě chytal. Tak jsem to bral, když jsem se to dozvěděl, že jsme ho podepsali a tím, že teď odchází, tak de facto se nic nemění. Já prostě musím podávat nejlepší výkony, aby v té bráně byl já, jedno, jestli tam je jeden nebo čtyři gólmani. Samozřejmě ten tlak by byl asi jiný, tím, že by se nám byli tři, že by to bylo asi jiný, ale říkám, přistupuji k tomu takhle, že pokud chci chytat a že já chytat chci, tak musím prostě předvádět ještě lepší výkony než loni, ještě to někam posunout a snažit se v té bráně být co nejdýl. A druhá otázka, jak se těším na Menciho, tak v první řadě bych chtěl poděkovat Radkovi za jeho neskutečnou práci. Dělali jsme spolu, když to vezmu s tou Amerikou, když jsme byli v kontaktu, tak se mnou dělá nějakých 8 let, tuším. Zanechal ve mně hodně jeho práce, je na mě vidět hodně jeho rukopis. Hrozně jsme si sedli jsme si jak lidsky, tak profesně trenér Golman. A myslím si, že mě hodně posunul, takže jemu patří velký dík za to, jakým stylem a jak dneska chytám. A jak se těším na Menciho, těším se
zase to bude jiný pohled, bude to trochu jiný nahlídnutí na ten můj styl, co by se dalo, jak to vidí on. Nový impuls a věřím tomu, že navážeme na tu práci, kterou tady Radek zanechal výbornou a budeme v tom jenom pokračovat. Mm-hmm. Asi hokejové věci můžeme nechat stranou a pojďme na nějaký tvůj osobní život. Tak to, že jsme s přítelkyní jsme zmínili, já o tobě vím, že rád koukáš třeba na fotbal a hraješ FIFU, tak co ještě máš rád? Hele, no, tak teď jsem si celkem oblíbil vaření. Chci říct, že teď, když odbočím, tak my jsme teď měli v plánu, že po sezóně někde vyjedem, že prostě se seberem a potom roce, když Zuzana nemohla do školy, my jsme to měli takový na váčkách furt, jo, ne. Takže prostě vypadnem a pojedem někam k moři. Tak já jsem dostal pozvánku na nároďák a ty 3 týdny, kdy Zuzana měla volno, tak já jsem byl na nároďáku, já jsem se teď vrátil a Zuzana má teď 3 týdny školu. Takže jsme si vyměnili střídavou péči v obyt a takže se snažím teď vracet to, že přijede domů a bude mít navařeno, takže mě chytlo celkem vaření. Takže to mě teď začalo celkem bavit a potom, já nevím, zalíbily se mi formule, takže jsem k fotbalu přidal ještě formule a samozřejmě občas se podívám na MMA, když něco je zajímavého a to je asi všechno, no a ten PlayStation taky občas vezmu do ruky, no. Občas. Ale když jsem doma sám, tak se to nabízí, jak. Dobře, já asi hláděl asi za nás možná všechno, nebo ještě něco tam máš? No, mě jenom napadá, že si asi tady můžeme dát nějaký tip, kdo vyhraje mistrovství. By nám Růža mohl říct jeho tip. Asi Češi. Ne, to je těžký zavíle, jako. Uvidíme, kdybyste se mě zeptali a bylo už jasný, kdo s kým bude hrát ve čtvrtfinále, tak bych možná si někoho troufal tipnout, ale takhle si to asi netroufnu. Hrozně těžký. Mě trošku mrzí, já jsem koukal včera na typáč, tam byl kurz 10 na výhru Čechů a po tom zápase se Švédama tam bylo už jenom 8,50, tak jsem říkal, že to už asi dávat nebudu, že těch 10 se mi líbilo, tak už to zase spadlo. Pokaždý tý no to už nemá cenu, 8,50 už je blbý. Přesně tak, to už není hodnotný. To už nic nevyhraješ. Takže za mě asi všechno. Za mě asi taky máme tady, nebo zavádíme pravidelnou rubriku a to je, kdyby dal divákům nějaké doporučení, ať už na knížku, tak nebo na nějaký film nebo seriál. Tak vzhledem k tomu, že jste mě pozvali do Bolka Kásu, tak ať se koukají teď na následující kolo Boleslav Sparta. To je asi jasný. A na knížku... To je asi Mnich, který prodal své Ferrari. To je knížka, která mě hodně ovlivnila a asi tu. Mm-hmm. Dobře, a teďka, jestli ještě máš nějaký rituál třeba před zápasem, nebo jestli nějaký pravidelný rituál třeba ráno, prostě cokoliv, tak nějaký rituál, co ti třeba zpříjemňuje den, nebo co ti pomáhá v nějakých situacích? Jo, musím říct, že rituál... Asi mám nějaké rituály, ale hodně jsem jich odboural. Proto musím říct, že právě v dorostu, v juniorech už jsem toho měl v hlavě strašně moc a odnaučil jsem se to v Americe prostě řešit to jako trénink, že ten zápas není nic výjimečného, že to je prostě jenom OK. Ale nějaké rituály mám, asi, že se oblíkám furt stejně, že si zavazuju asi levou brusli první, to je asi jediný. A doma rituál, tak poslední vlastně 3/4 rok jsem začal tak nějak spolupracovat s jednou firmou, co se týče očí, tréninku, tak jediný rituál, který mám, že zapadne sluníčko a já si nasadím brýle s blokací modrýho světla, to je asi jediný, co mám jako doma. Mm-hmm. Za nás všechno, já ti děkuji, že jsi na nás udělal tenhle ten čas. A děkuji za pozvání. Přejeme ti hodně štěstí a hlavně, ať už to je bez zranění, ta tvoje kariéra, ať si pak na konci té kariéry řekneš, že jsi to dokázal, i když teda říkal, že to nikdy neřekneš. A děkuji.
Děkujem, moc děkujem a ať se ti daří a hlavně žádný fotbal už, jo, vlastně. Takže jsme tě děkali. Neboj. My teďka přejdeme na krátkej bonus a všem našim posluchačům a fanouškům doporučuji, aby se podívali na naše sociální sítě, kde tenhle ten bonus najdou. Takže nás odebírejte a mějte se krásně. Naschánou.